Ani koalice se finálně zatím nedohodla na důchodové reformě, byť dělá dojem, že se tomu věnuje. Leč podrobnosti chystaných změn zatím zůstávají utajeny. A ministr Jurečka slibuje, že výslednou reformu představí letos v dubnu. Začíná Osobnost Plus a mým hostem je matematik René Levínský z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a z Centra pro modelování biologických a společenských procesů. Vítejte u nás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak ministři, pane Levínský, se tváří, že se docela chýlí do finále přípravy důchodové reformy. Takže nejdřív dojmologie, myslíte si, že se blíží doopravdy, nebo to zůstane tak jako řadu dekád? Tak já bych asi předem měl říct, že já tady v tomhletom smyslu můžu být jenom jako dojmolog, protože přesto, že mám doktorát z ekonomie, tak důchodovou reformou se opravdu nezabývám. My vidíme jako jistý posun, což bych hodnotil pozitivně, protože si řekněme rovnou, že o tom, že veškerá valorizace důchodů, která je postavená na růstu reálných mest a na inflaci, s jakým se zpožděním věděli jsme v březnu loňského roku, že to bude v prosinci velký problém, že to motivuje lidi k předčasným odchodům do důchodu. To se vědělo rok. Neřešilo se to vůbec, neřešilo se to zejména z důvodu, podle mého názoru, že jsme byli permanentně v nějakém volebním boji, byly tu prezidentské volby, takže koalice to nechávala vyhnít. V tom slova smyslu je logické, že teď zrovna, když tedy nejsou příští měsíc žádné volby, tak bychom toho rychle měli využít. Měli bychom toho využít a zdá se, že je tady jistá naděje, jakkoliv se samozřejmě zdráhám slovo naděje použít, možná mě přijde trošku jako příliš optimistické, ale tak já jsem nějak vnitřní optimista, tak doufejme, že se třeba něco stane. Víte, co je zajímavé, že ministr Jurečka odmítl nebo řekl veřejně, že do té reformy nedá žádné posunutí toho věku odchodu do důchodu, že se to tam řešit nebude. A já se vás ptám, protože máte doktorát z ekonomie, tak by mě docela zajímalo, jestli takováhle věc lze řešit bez výrazného zásahu právě do věku odchodu do důchodu. Tak samozřejmě ty zdroje jsou omezené, jakkoliv slavná věta zdroje tady jsou, je současně také platná. Tady je potřeba si uvědomit, že lidé se dožijí jistého věku, ještě je tu něco, čemu říkáme podmíněná pravděpodobnost. Člověk, který se dožije už 60 let, takže jeho střední hodnota dožití je 23 let, lidi jsou v důchodu 23 let, když se podíváme na data Českého statistického úřadu, to je prostě poměrně dlouhá doba a v téhle chvíli je tu samozřejmě jako spousta možností, buď ta, která se nabízí jako první, to, že ten odchod do důchodu posuneme, druhá možnost, že ty důchody budou nižší, třetí možnost, že budeme hledat ty zdroje, to znamená, bude zde, já nevím, poměrně masivní příliv lidí ze zahraničí, kteří teda krátce před tím důchodem se vrátí, odkud přišli, aby tady ten důchod nečerpali, to nevím, do jaké míry je reálné. Reálnější věc, která je podle mě je samozřejmě mnohem větší zapojení žen do pracovního procesu, tady jako vidíme, že s naší neskutečnou čtyřletou rodičovskou dovolenou, v uvozovkách dovolenou, volném. Opravdu jako vytěsňujeme ženy z pracovního trhu, tady je jakoby velký problém a samozřejmě je tu možnost spoustu zaměstnání, která jsou, řekněme, nevyžadují nějaký jako nejvyšší intelekt nahradit roboty a... Ne, ale řekněte mi, myslíte si, že takhle, je všeobecná shoda na tom, že hranice věku odchodu do důchodu se bude zvyšovat a musí zvyšovat, protože jinak by to celé nefungovalo. Ale mě by zajímalo, jestli si myslíte, tak jak to bylo naznačeno po včerejším jednání, že je možné mít ke všem těm odchodům do důchodu v podstatě individuální přístup. Protože ministr Jurečka naznačil, že
se musí brát v potaz, kolik kdo odpracoval. Léto umíme, ale jaké se vykonávají profese, jaký je další vývoj věku dožití. Doslova řekl, musíme reflektovat, jak je život pestrý. Tak každýho máme pestrý jinak samozřejmě, takže kudy z tohoto ven? A tak já se opravdu necítím na to, abych komentoval výroky Milana Jurečky. A v každém případě, pokud je řekl, že život je pestrý, tak tyhle věty si vážím a doufám, že vlastně on jako člen té lidové strany se bude touhletou větou řídit, nejen když bude přemýšlet o důchodové reformě, ale že se tou větou bude řídit obecně a protože já jsem taky velký zastánce toho, že život je pestrý, a tak mám radost, že jsem si dneska ve čtvrtek 23. března uvědomil, že jsem schopen se shodnout na nějaké větě s Marianem a Jurečkou. Tak což nebývá často, jak jsem pochopila z vašeho proslovu. To byla minulost, tak já se dívám teď do budoucnosti optimisticky, že vlastně jako asi dochází k nějakým erupcím, které nás spojují. Ale i když vidím, jak jste dobře naložen a dobře naladěn, tak mi to nedá. Víte, jak jste nás, myslím nás všechny, trošku v průběhu pandemie strašili těmi modely, když se dneska stane tohle, tak za týden je tohle a na těch grafech jste to ukazovali. No nestálo by za to dnes prostě udělat ty modely k tomu, co se bude s námi všemi dít, když další rok nic neuděláme v důchodové reformě, 2 roky, 5 let, 10 let a s tím chodit pro změnu strašit vládu? Tak to slovo strašit bych vlastně... No ale to u té vlády by to mělo mít efekt. Že strašili vládu. Já jsem tak jako obecně proti strašení. Co jsme dělali během epidemie, bylo to, že jsme měli data o tom, jak se lidé chovají od Daniela Prokopa a společnosti P&Q a na základě nich jsme predikovali to, jakým způsobem se ta nákaza bude šířit těch 7 až 10 dní později, no, po nějaké inkubační době. Ale my si to dobře pamatujeme, ale mně jde o to, že stejně můžete predikovat, co se bude dít, když se v důchodech nic dít nebude, že? Tak to asi úplně nezávisí na tom, jak lidé budou stárnout, nezávisí přesně na tom, jak se lidé chovali minulý týden. Takže ta věc je trochu jiná. My jsme vlastně víceméně tu pandemii nějakým způsobem uzavřeli, řekl bych až slavnostně, protože náš 6. a poslední článek v impaktovaném časopise byl přijat minulý týden v časopise Epidemics, který je tady ten první kvartil, velký impact faktor. Takže my vlastně tuhle část jsme jako do značné míry uzavřeli. Co se týče důchodu, tak tady samozřejmě máme lidi, jako je Dagmar Dzurová, Klára Uhlíková, které dělají tyhle demografické modely a ty obrázky jsou, myslím, všude přístupné a každý se na ně může podívat a co si o tom, jako kdo myslí, jako samozřejmě tahle vláda a spousta politiků se na ty obrázky velice dlouho nedívala a když už jim je někdo přines, tak si prostě zavírali oči. Ono to, tohle je možná podobné s tou pandemií, že když se blíží nějaké nebezpečí, tak spousta našich politiků to řeší tím, že zavře oči prostě, protože když jedete tím autem proti zdi, tak ono je to nepříjemný pocit, že jo, jet autem proti zdi, a když zavřete ty oči, tak to vlastně vyřešíte, protože už pak žádný nepříjemný pocit není, protože tu zeď nevidíte a pak už... Ale nemáte pocit zřízení ekonomiky i politiky nejen v této zemi, že tím, že volební systém nastavuje to relativně historicky velmi krátké vládnutí na pár let, takže automaticky vlastně tlačí tohle nastavení politiky od toho, aby řešili cokoliv dlouhodobého. Vždyť nakonec to je případ těch důchodů, že? Všichni chtěli řešit důchody, nevyřešil je nikdo. Tak není tady někde chyba systému, což bude náš nový pořad mimochodem tady na Plusu? Tak
já vlastně chci gratulovat, název pořadu Chyba systému, mně přijde, jakože je to, to skvělý projekt dramaturgie plusu, myslím, jde správným směrem. Nicméně tady bych se podíval na to, že dobře, netroufnu si zpochybňovat to, co říkáte, to máte naprostou pravdu, ale můžeme se na to podívat i z pozice individuální. Teď vlastně jako když dneska Emmanuel Macron říká, já zatím jako stojím, já s tím stojím a padám, já chci zvednout hranici důchodovou z 62 na 64 let. A tím se jako vlastně chci zapsat do dějin a to bude to ono. Tak já vlastně nevím, proč se nenajde český politik, že jako prosadí něco, vyřeší to za 2 roky, to prostě no, projede jako buldozer, tak pak ho to jako zničí. On bude mít po 2 letech od politiky pokoj, může prostě jezdit na kolo, na běžky, žít normálním životem, chodit prostě pít limonádu v restauracích, netrápit se tou politikou a přesto se zapíše do těch učebnic. No tak není to výzva pro nějakého politika, který... Je to obrovská výzva, ne, ale teď vážně úplně, já vám rozumím, co jste teď řekl, bylo to vtipný, ale já se fakt musím zeptat, jestli tenhle model připouštění k vládnutí a vládnutí neodsuzuje de facto každou západní vládu oddalovat se od koncepčních mnohaletých, mnohadekádních řešení jakýchkoliv hlubokých problémů. To je vážně problém. Nevidíte to tak? Jistě, já vidím přesně to, co říkáte, vidím tu vaši perspektivu a místo jako problém bych to viděl jako výzvu pro lidi, kteří jsou schopní komunikovat, co se děje, protože moje víra a optimismus v lidstvu je jako téměř nekonečná. Já věřím tomu, že prostě lidi rozumějí tomu, co se děje a je potřeba jim to jako férově komunikovat a samozřejmě není férový způsob komunikace, že vláda ví o něčem rok, tváří se, že se to neděje a pak přijde se stavem legislativní nouze a říká, hele, my jsme na to teďka přišli, my jsme teďka jako v problémech, teď se potřebujeme něco udělat, tak na to já se dívám a říkám, hele kluci, jako vám jako nemůžu věřit, protože to není žádný stav legislativní nouze, vy to prostě jako rok víte, říká vám to Filip Pertold, říká vám to spousta lidí, vy prostě jenom jste dělali, že to neslyšíte. Jasně. Ale tohle je relativně v tom celém, v té celé absenci mnoha dekádní důchodové reformy relativní maličkost, souhlasíte. Prostě celá koncepce je špatně 25 let? To je samozřejmě, to je jeden úhel pohledu, druhý úhel pohledu, že já jako zoufale věřím v komunikaci, že se prostě lidi mají jako nějakým způsobem domluvit a není dobrý začátek komunikace ten, že se někdo prostě má informace a tváří se jako, že ji nemá a hraje na toho mrtvýho brouka, to si myslím, že je jako velký problém a potom se jako špatně komunikuje to, co už je víceméně myšleno dobře, jo, a zase, jako myslím si, že to je jako výzva pro politiky, aby jako odehráli tuhle tu věc jako jinak, aby ji hráli tak, že já jsem tady, jde mě o tuhle tu věc, jde mě opravdu o tu věc a jestli prostě mě to jako za ty 4 roky smete, tak mě je to jako úplně jedno, protože ve světě je spousta jiných krásných věcí, které můžu dělat, nejen politiku, ale samozřejmě je těžký tuhle tu větu věřit lidem, jako je například Marek Benda, který prostě jako těžko může mluvit o světě mimo sál té sněmovny, protože prostě už v ní sedí asi 754 let nebo tak asi přibližně. Možná, že Emilia Marty tam seděla déle, ale... Takhle to spočítal matematik z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. René Levínský, vy jste současně s Filozofickou fakultou taky stále v tom špičkovém ekonomickém pracovišti CERGEI, o kterém jste mě při našem minulém rozhovoru řekl, že tam modelujete situace a experimentálně zkoumáte, jakým způsobem se lidé chovají a jak reagují. A mě by zajímalo, co jste experimentálně v průběhu posledního roku zjistili?
co jsme za poslední rok zjistili, to je takový, já mám tuhle otázku hrozně, hrozně rád. Když jsem byl ve Spolkové republice Německo 16 let na univerzitě a na ústavu Maxe Plancka, tak jsem vždycky hledal hospodu, kde by byli lidi jako ze všech tříd, německy se tomu říká gemischte publikum. A nikdy se mi to nepovedlo, jsou prostě studentský hospody, jsou jako Nobel hospody pro lidi z univerzity a tak dál. A v tom vidím jako úplnou krásu a nádheru české demokratické společnosti, kde v české hospodě sedí všichni dohromady, ty lidi z ústavu Maxe Plancka, který prostě v Německu by se se mnou ten dělník ani nebavil, protože by říkal Ježíš Maria tady. A zatímco v České republice sedím vedle toho dělníka, který sedí vedle mě a říkáme, tak René, můžeš mě prosím tě jako sdělit, na co jsi přišel za poslední rok za moje peníze. Takže tuhletu otázku slýchám velice často v těch restauracích. Poměrně ze široka, ne tak odpovědím. Ale vidíte, ne. Že jsem nestratil jsem linii. Vaší odpovědi velice rád ne, zůstávám. Ne, teďko vážně, jak se experimentuje s lidským chováním? Tak experimenty s lidským chováním přibližně tak, jako se dělají experimenty s léky. Máte, pokud chcete zjistit, jestli nějaký lék funguje, no tak půlce lidem dáte lék a druhé půlce dáte placebo. Ošetříte to tak, aby ty dvě populace byly nějak srovnatelné. Experimentuje se stejně, vy pozvete v pondělí lidi do laboratoře a zadáte jim nějakou hru, kterou oni hrajou, a v úterý pozvete jiné lidi a zadáte jí tu samou hru, kde například nějaké třeba jedno slovo změníte a díváte se a na to, jestli... A jak vypadají ty hry, které zadáváte? Například, velmi jednoduše. Například jednoduchá hra, na které se pracuje někde od 80. let, kterou v literatuře poprvé zmínil Werner Güttger, který byl můj šéf na ústavu Maxe Plancka v Jeně. Je hra typu, kdy vám paní Tachecí spadne na jednou ze stropu prostě... Stovka, já to znám. Znáte ji? No ale samozřejmě popište. Já jsem vám chtěl nechat spadnout těch 100 korun 10, takže já vám nechám spadnout těch 100 korun 10 a vy se můžete nějakým způsobem o těch 10 100 korun se mnou rozdělit. Řeknete, já vám, René, dám jednu a sama si nechám 9 a já v té chvíli... Když řeknu ano, tak vám zůstane těch 900 korun a mě jedna, a když řeknu ne, tak všechno jako spadne na stůl a my nebudeme mít nic. Takže u téhle čili zkrátka hry... přemýšlení o tom, jestli se mi víc rentuje stovka z tisícovky, anebo ať soused taky nemá kozu. Je to, no jestli nemá kozu, spíš je to tak jako... Pokud mi tady soused dává z té tisícovky, která zcela náhodou spadla jemu na stůl, dávám jen jednu, tak to asi jako není fajn soused a já ho prostě tak trošku jako budu vychovávat do budoucna. Nebo, bude mě to stát stovku, jako, ale mě zase ta stovka uráží. Jako, stovka, když on si nechá 900, je to opravdu jako stovka, není to nějaká rozumím urážka? Rozumím tomu, rozumím, ale řekněte mi, pane Levínský, v momentu, kdy různí lidé různě reagují na podobné hry, tak co z toho? Co z toho dál? Jak... Tak my samozřejmě hledáme něco, co je robustní. Něco, čemž se lidi chovají stejně po celé planetě. Tak třeba u téhle té hry již nějaké jako rozšíření jsme zkoumali v tom posledním čase s Tomášem Miklánkem. Tak v tom základě je to tak, že vlastně zaprvé lidi tu stovku z toho tisíce nepřijímají. Na druhou stranu ten soused to vždycky ví a posílá víceméně 400, aspoň protože ví, že jinak prostě půjde domů s prázdnou. A tuhle tu věc, tak jako se nejdřív říká, aha, tak to lidi dělají na západě, dělají. Pak se dělá se ten výzkum jako kulturně na východě, dělal se v 90. letech postkomunistických zemích, dopadlo to stejně. Ernst Fehr dělal ten výzkum s sovětskými a potom ruskými vojáky v roce 90, kdy se už nehrálo o tisícovku a hrálo se o 6 jejich žoldů. Zase to dopadlo stejně. Pak šli lidi do deštných pralesů, hráli opravdu jako s tom, myslím, že říkáme původní obyvatelstvo, First Nation v Papuji Nové Guiné, zase to dopadlo stejně. Až do chvíle, kdy prostě v Lipsku se to začalo hrát s primáty, tedy s šimpanzi, kde se hraje tedy o 10 banánů, ten šimpanz velice dobře rozumí tomu, jeden to rozdělí, druhý zatáhne za provázek a když se mu to nelíbí a všechny banány spadnou a nastane všeobecný šimpanzí smutek a najednou ty šimpanzi opravdu, jako když ten šimpanz viděl ten jeden banán,
tak si fakt nemohl pomoct a vždycky si ho vzal. Jako jemu stačil. Takže my vidíme, že ta neoklasická ekonomie, jak byla velmi pregnantně sformulována v 80. letech, chicagská škola a TED, je dobrá teorie, že funguje vlastně strašně dobře. Pravdu, jako lidi radši mají něco málo, tedy jsou tady živé bytosti, které mají rádi něco málo než nic. Vrabec v hrsti. Vrabec v hrsti, ale platí to samozřejmě zejména pro šimpanze. Prostě ta teorie je dobrá pro šimpanze, ale nefunguje pro lidi ani tedy té Papui Nové Guineji, protože lidé jsou podstatně víc altruističtí a mají jiné motivace, než jenom to sebrat ten jeden banán a rychle ho vdechnout. Teď, když tohle zjistíte, a věřím, že to je mnoha dekádní sledování, tak co s tím? Prostě zjistili jste, že šimpanzi se v podstatě spokojí s málem, než aby přišli o všechno. A člověk ne. No a co dál z toho? Tak vidíme, že prostě, když budeme se snažit předvídat chování lidí, to znamená, co uděláme zítra, což je prostě hrozně jako nějaký ten jako konečný bod, který ho nikdy nedosáhneme. Rádi bychom uměli předpovědět, co udělá ten člověk zítra. Je to důležité nejen v ekonomii, je to důležité pro nějakou umělou inteligenci, pro umělé auto, které má poznat, ne, že dojede z bodu A do bodu B, to mu stačí mapa, ale musí poznat, že když ten člověk jako jde nějakým vrávoravým způsobem po chodníku před tím autem, že pravděpodobně třeba je pod vlivem nějaké látky a může na tu ulici spadnout. Takže je prostě potřeba podle chování lidí předpovědět, co budou ty lidi dělat za chvíli. Nebo jestli je to potřeba. Je to něco, čím se zabývají společenské vědy. Víme, že se nám to nikdy nepodaří, ale můžeme říkat, aha, tenhle ten typ lidí se s jistou pravděpodobností bude chovat takhle a takhle v takové situaci a můžeme nějakým způsobem se dívat do té tajemné budoucnosti. Jo? A to je jedna z věcí, jakože tak vidíme, aha, tak já prostě ty lidi jako úplně jako nezblázním z jednoho banánu. Když prostě jako lidi chodili pozdě do školky a pozdě vyzvedávali děti a v té školce se potom zavedly pokuty, nechoďte pozdě, protože prostě pokuty jsou dobře, jako neoliberál říká, když lidi jako zlobějí, dejte jim pokutu, no tak se zavedly pokuty v té školce a ty lidi chodili ještě později, protože rádi zaplatili tu pokutu a měli pocit, že si vlastně jako mají právo na to přijít pozdě, takže školka musela pokuty zrušit. Jako ne vždycky jako jednoduchý nápad, typu jak zavíst z pohledu ekonomického nějakou pokutu nebo nějakou motivaci, vede k tomu chování, jaký si člověk přeje. A to, co my děláme, se snažíme říct, hele, když uděláš tady to, no tak prostě se stane s nějakou pravděpodobností něco dalšího. Tohle. René Levínský, matematik a taky experimentátor, je dnešním hostem Osobnosti Plus. Já jsem v tom úvodu neřekla, že kromě toho, že jste matematikem a modelářem, tak jste taky dramatikem a už řadu vašich divadelních her hrála řada divadel a teď budete mít v březnu další premiéru. Napsala jsem si, jak jsem zjistila, 13. květen Hradec, premiéra hry Celý život nestačí. Tak na co nestačí celý život? Celý život nestačí, protože celý život je příliš krátký a ta hra, kterou jsem napsal, řekl bych až s láskou pro režiséra Jana Friče, kterýho si nesmírně vážím a jehož vlastně poslední premiéru v Národním divadle na jevišti Stavovského divadla bych tady rád zmínil. Jde o Bakantky, pravděpodobně jako nejlepší divadlo, co jsem viděl za posledních 5 let, tak my jsme se s Janem Fričem domluvili, že uděláme něco v Hradci Králové. Já jsem se v Hradci Králové narodil, žiju tam moji rodiče. A je pro mě důležitý tam hrát. Mé maminka měla včera narozeniny, takže ještě vlastně... Taky gratulujeme. Gratulujeme oba dva. A tak takže na co život nestačí? Přemýšleli jsme, co dělat v Hradci Králové. A pro mě vlastně v Hradci Králové a v tom Podkrkonoší, kde jsem vyrostl, prostě strejda měl tu chalupu na Pěnkavčím vrchu a jezdili jsme do těch Krkonoš a Podkrkonoší a mám spoustu kamarádů v Mostku, tak jsem si říkal,
co jako je, jsou ty východní Čechy, a došli jsme k tomu, že to je okultismus a spiritismus. Celé to hnutí, zejména prostě před první světovou válkou, ale i po první světové válce, Karel Sezemský a celý ten jako lidový spiritismus, ty duchové, kteří se vrací, protože prostě v té tvrdé hlíně pod Krkonošské, když vám někdo zemře, no tak ho nepohřbíte v zimě, když zemře v zimě a musí ležet v té posteli s váma až do jara, pak prostě a to mluvení s těmi duchy a ty návraty tam a zpátky, tak to mi přišlo, že chci o tom psát, takže jsem napsal hru o východočeském spiritismu. Ta hra se taky odehrává tedy 22. března 2023, takže když jsem ji psal, tak to bylo sci-fi, ale dneska už je to teda minulost. A vlastně... Jako... můžu se zeptat, napsal jste někdy nějakou politickou hru? A víte, proč se vás ptám? Protože když jste přišel, tak prvního, koho jste nahlas komentoval, byl Miroslav Ševčík. Docela emocionálně. Tak jsem si říkala, jestli ta politika taky pro vás není dobré téma. Tak to bych uvedl na pravou míru. Vy jste mě řekla, že se budeme bavit o důchodové reformě, což mě do jisté míry zaskočilo. Na druhou stranu jsem si říkal, dobře, tak asi vaše otázky budou takové, aby jsme se o tom mohli bavit. A na to jsem já odpověděl, tak jestli jako se bavit o nějakých jako ekonomech, tak se pojďme bavit o Miroslavu Ševčíkovi, který jako ten normalizační komunista, který se jako dostane do vedení nějaké fakulty s naprosto bez jakýchkoliv citací, jako člověk, který má jako 5 citací za celý život, jeho H-index, kterým se posuzuje kvalita lidí, čím větší, tím lepší, tak H-index Miroslava Ševčíka je 1. Jo, to prostě... A to jste vyměřil, nebo kdo to měřil? To je takový jako web of science, kde na té stránce se objeví ty jednotlivý články lidí, který publikovali, a podle toho, jak ty články mají, kolik mají citací, tak se vypočítá tenhle ten H-index a prostě takže... Abychom nekončili úplně špatně, a my musíme končit špatně, protože víc nemáme ani vteřinu. Matematik René Levínský, děkuju moc. Děkuju za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Techecí.